Prezident Zeman podle něj zkouší limity našeho ústavního systému. Spíš než by se dopouštěl nejzávažnějších deliktů, je to takové žonglování na hraně ústavy. Řekl s tím, že ve druhém funkčním období prezident svou politiku ještě víc vyšponoval. Můj host je od roku 2005 profesorem pro obor právní dějiny, od roku 2014 byl děkanem právnické fakulty Univerzity Karlovy a před několika měsíci byl jmenován prorektorem nejprestižnější vysoké školy v Česku. Profesor Jan Kuklík, Univerzita Karlova. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z plusu přeje taky Barbora Tachecí. Osobnost plus. Tak pane profesore, nebojte se, že stávající prezident Miloš Zeman ukazuje celou dobu, kdy je ve funkci svým nástupcům, jak je také možné zacházet s ústavou, že to bude prostě taková výchova negativním příkladem? Já myslím, že se to projeví ve volbách, protože už to vidíme teď, že ty potenciální kandidáti se dost vymezují oproti právě současnému prezidentovi a jeho způsobu výkonu funkce, takže to bych očekával, že bude určitě jedno z témat voleb, tedy slib, že ten nový prezident by se choval jinak. Ano, slibem nezarmoutíš. Já si ale myslím, že to nemusí být jenom právě v té rovině nějakého slibu, ale myslím si, že celá politická scéna očekává od nového prezidenta, že se bude chovat v té funkci jinak, a myslím si, že tady je i tlak veřejnosti na jiný způsob výkonu prezidentské funkce. Takže já bych očekával, že tohle bude velké téma, ale samozřejmě bude záležet na té volbě. Koho si zvolíme, tak takového prezidenta pak budeme mít. Já mluvím o tom jakoby celospolečenském vlivu. Víte, jak když politici nebo někteří politici začnou být hrubí při výkonu své funkce, takže sociologové říkají, a takhle zhrubne celá společnost, protože vidí na politicích, že je to vlastně normální. Tak já se jenom ptám, jestli ten samý efekt prostě existuje u hlavy státu, která tak ostentativně celou dobu nehledala, jak vzdát hold ústavě, ale celou dobu hledala, jak ji obejít. Já myslím, že ten problém je ještě o něco složitější, možná i v tom, že u Miloše Zemana můžeme vidět změnu jeho chování v té funkci v tom prvním a druhém funkčním období, a já myslím, že u Miloše Zemana je to do určité míry i reakce na to, jak se vyvíjely ty poměry ve společnosti. Čili on je takovým prezidentem, jako část české společnosti chce, aby byl Miloš Zeman jako prezident. To si myslím, že je téma, o kterém bychom mohli diskutovat, protože vy jste to zmínila v té druhé rovině, že tedy prezident je určitě vzorem a tak, jak se prezident chová, tak ovlivňuje tu společnost. Ale já bych u Miloše Zemana viděl i tenhle ten aspekt. On skutečně často otevírá témata, která jsou tématy, která jsou blízká právě těm jeho voličům. Takže možná bychom mohli tu otázku vidět i v tomhletom světle. Ale to si myslím, že je pro českou společnost vlastně ještě horší. Vy, když jste, pane profesore, řekl, že se liší ta dvě období Miloše Zemana na Hradě, tak jaké bylo to z vašeho pohledu horší? Já myslím, že je zřejmé, že v tom druhém období už padly určité i limity, které samozřejmě ten prezident má, pokud chce být znovu zvolen. To já myslím, že tady vidíme určité nevýhody té přímé volby prezidenta, protože samozřejmě v tom prvním období s možností být znovu zvolen se ten prezident samozřejmě chová určitým způsobem s ohledem na to, aby právě působil na své voliče nebo aby samozřejmě tu politiku tomu přizpůsobila. V tom druhém období, když už nemá právě i ten korektiv právě eventuálně té odpovědnosti v těch volbách nebo tady to, aby byl znovu zvolen, tak jsme viděli u Miloše Zemana, že šel právě na hranu řešení některých těch ústavních otázek, a to si myslím, že nebylo správné. To je zajímavé, co říkáte, protože maně vzpomínám na rok 2013,
kdysi Miloš Zeman jmenoval svou vládu, která vládla několik měsíců, tuším půl roku, bez podpory parlamentu. A říkalo se tady, i ústavní právníci z toho byli mimochodem zoufalí, říkali se tady, to tu ještě nebylo. Myšleno samozřejmě v té polistopadové historii. A přitom to spadalo do prvního období. No, já netvrdím, že v tom takhle, ale nebyl to jeden z nejhorších excesů, jaké Miloš Zeman měl, že opravdu najednou nám vládli lidé, které nikdo nevolil, nikdo jim nedal podporu a přesto prezident ze své pozice na Hradě dokázal je udržet u vlády. Já si myslím, že nevím, jestli je to úplně to nejhorší, já myslím, že ale celé obě dvě ty období ukázaly, jak jakým způsobem se prezident může chovat, pokud chce na maximum využívat svých pravomocí v rámci toho ústavního, ale taky politického systému. Ono jde taky o to, co mu vlastně ten politický systém a politické strany dovolili. A tady je nutno ale připomenout, že ten případ, který jste zmínila, byl právě vyvolán velkou krizí toho politického systému. Čili to Miloš Zeman samozřejmě využil jako zkušený politik. Ale já bych viděl, že v tom druhém období se ta situace změnila možná i taky v tom, že vlastně pro to, co by eventuálně Miloš Zeman mohl sledovat těmi svými kroky, jak tedy využívat postavení prezidenta republiky, tak ta určitá naděje do budoucna je právě jako v tom, že se mu nepodařilo proměnit politický systém, že podle mého názoru tenhle ten způsob výkonu prezidentských pravomocí skončí s Milošem Zemanem v téhleté podobě. Aspoň ta naděje. Aspoň si to přeji. A je to ta šance a podle mě je to téma těch voleb. A musím říct, že to bude samozřejmě záležet na tom, kteří kandidáti budou představovat své programy a myslím, že bychom měli velmi vážit tu osobnost prezidenta nebo prezidentky s ohledem právě na to, jak se postaví těmto důležitým otázkám. Já vím, ale když dělal Miloš Zeman kampaně na Hrad, ať pro první nebo pro druhé období, tak samozřejmě, že neříkal, že chce se pohybovat na hraně ústavy. Takže rozumíte mi. Já to právě vnímám jako velký problém. Já osobně mám s tím svůj osobní problém v tom, že jsem vnímal Miloše Zemana jako osobu, která je zkušeným politikem, která by mohla vyřešit některé problémy té krize politického systému s ohledem na to, co říkal před tou první volbou. Ale myslím si, že bylo celkem zřejmé tím způsobem výkonu té funkce, že došlo k tomu, co jste sama zmínila. Že politici často před volbami slibují a pak se tak nechovají. Ale já myslím, že to je znovu v rukou voličů, je to v rukou nás všech, abychom toto nedopouštěli a snažili se z toho poučit směrem do budoucna. Tak, pane profesore, prosím, řekněte mi jenom za to celé Zemanovo působení na Hradě, tedy vy za nejvíc diskutabilní právní postup nebo postup po té právní stránce hodnotíte co? Tak já myslím, že to je zejména právě ten zmíněný příklad s tím jmenováním vlády, která nezískala důvěru a prodlužování vlastně té doby, co byla u moci. Je to i prezidentův postup při odvolávání ministrů, kdy dával najevo, že nemusí respektovat vlastně vůli předsedy vlády. Vůbec ten vztah mezi prezidentem a předsedou vlády je pro mě klíčový, tak jak se Miloš Zeman snažilo posunout ve prospěch prezidenta. Myslím si, že i to, co učinil v tom případě prezidentské amnestie vůči svému blízkému spolupracovníkovi, mi přijde, že také je i porušení toho, co vždy tvrdil, jaký bude jeho přístup k těmto otázkám, ale myslím si, že je to i otázka
otázka právě zahraniční politiky. Myslím si, že zejména v těch obdobích, kdy se Miloš Zeman snažil o jakousi samostatnou zahraniční politiku, například vůči Číně a nebo také Putinově Rusku. To jsou příklady, které si myslím, že by měly být reflektovány směrem do budoucna. Říká prorektor Univerzity Karlovy profesor Jan Kuklík, který je mým dnešním hostem. Pane profesore, v době, kdy před více než rokem vypukla na právnické fakultě kauza Ferry, tak vy jste byl děkanem. A mě by zajímalo, co vy jste si z té kauzy odnesl. No, já myslím, že to byla samozřejmě pro právnickou fakultu nepříjemná situace v tom, že právě celá ta kauza byla hodně vázána na právnickou fakultu. Jakkoliv se nakonec ukázalo, že to nebyla celá ta pravda nebo celá ta data. Celý ten problém. Ale já osobně jsem si z toho nejvíc odnesl to, že bychom se měli opravdu zajímat i o problémy, které existují v českém akademickém prostředí a že to jsou problémy například ve vztahu mezi učiteli a studenty, ale také mezi studenty mezi sebou, protože zejména právě v té kauze Ferry se ukázalo, že to je právě otázka i to, jak se studenti chcete mezi sebou chovají. Jasně, ale jak chcete zjišťovat, jak se studenti, kterých je na tisíce, mezi sebou k sobě chovají? No, myslím si, že je samozřejmě jasné, že to má nějaké hranice. Tady byly evidentně porušeny hranice, které jsou otázkou i trestního práva, takže to je jako jasné, že to je neakceptovatelné. Ale mně spíš jde o to, že to ukázalo na problematiku toho, jestli vlastně i to vedení školy má dostatečné informace o problémech, které jsou s tou školou spojené. To v té době nemělo. A to v té době... Včetně vás. To v té době nemělo, ale myslím si, že ta reakce nemá být jen na to řešit ten jeden konkrétní případ v době nějaké vrcholící mediálního zájmu, ale my jsme vlastně na to reagovali i posílením právě těch mechanismů určité kontroly nebo té možnosti, aby studenti, ale i zaměstnanci školy mohli upozornit na jevy, které se jim nelíbí a mimo jiné to vedlo k tomu, že právnická fakulta má dnes svoji ombudsmanku. I když ty kroky samozřejmě byly už pak dokončeny novým vedením, tak já musím říct, že jsem rád, že se mi jako podařilo je připravit tak, aby mohly být realizovány právě v této době. Víte, vy se v návaznosti na tu kauzu Ferry spustili dotazník mezi studenty právnické fakulty. Co mě šokovalo, že polovina těch studentů nebo respondentů, kteří se účastnili, tak zhodnotila jako chování kantorů k ním jako nevhodné. To jste, jako na to jste reagovali jak? Jednak právě tou možností, aby studenti mohli upozornit na právě to, co považují za nevhodné chování ze strany učitelů. Já myslím, že ale to nevhodné chování tady bylo nejčastěji definováno jako určitý třeba přezíravý vztah učitele vůči studentům. Zejména právě se nejvíc těch problémů ukázalo při zkouškách. Ale pardon, že vám do toho skáču, strašně se omlouvám, pane profesore, ale vy sám jste už před několika měsíci řekl, že mezi nevhodnými poznámkami od učitelů směrem ke studentům bylo možné identifikovat takové, které používaly, například hodnotili psychické nastavení těch studentů. Můžeme tomu rozumět tak jako vždyť jste hysterka, vždyť jste blázen. Já bych teďko nerad komentoval úplně konkrétní jenom, abychom, případy, ale... Jenom, to, že kantoři sdělovali ženám, že jejich místo je za Plotnou, nikoli na studiu práv. A zrovna tak prostě komentovala řada kantorů fyzický vzhled, to je něco absolutně nepředstavitelné, těch studentek. A mě by zajímalo, jak tohle... To chování těch kantorů
prostě vy od té doby sledujete. Nečekáte přece jenom na stížnosti Určitě ne. Já myslím, že ale právě ta možnost, aby si student stěžoval i na tu konkrétní situaci, aby mohla být řešena, je důležitá, ale ano. To je jenom část toho problému. Ta druhá část problému byla samozřejmě i to, že jsme si vyhodnotili ty výsledky toho dotazníku. Já bych tady chtěl ale říct, že jsme zjistili, že se to samozřejmě týká jen malé části, opravdu jen malé části těch učitelů, ale dělá nám to dobré jméno. Ale tu malou část těch učitelů, tak s nimi jste dělali co? To myslím, že tady je důležitá role děkana té fakulty. Já jsem samozřejmě měl ten omezený časový prostor, ale přesto jsem sahal i k některým jako personálním opatřením. Typu s těmi, kteří se objevili právě v tom dotazníku, jsem o té záležitosti hovořil. Pokud to byla ojedinělá záležitost, tak přesto jsme měli ale ve vedení školy za to, že by bylo dobré na to samozřejmě učitele upozornit v tom smyslu, že něco takového je neakceptovatelné, no, že to se prostě na vysokou školu nepatří. Aniž bych chtěla napovídat, ale jestliže to nějaký kantor dělal četně, pravidelně, nebo prostě ve velké množství, tak jste ho nevyhodili? Já myslím, že to není právě ten typ toho problému, že by tohle bylo s někým spojeno v nějakém velkém počtu případů, ale myslím, že i kdyby někdo jen někdy pronesl nějakou takovou poznámku, tak to skutečně na vysokou školu nepatří. Já musím říct, že bylo důležité, jsme dali podle mě jasně najevo, že chceme tyto záležitosti řešit a že chceme říct, co jsou právě ty neakceptovatelné situace. Proto jsme my jsme váhali, jestli máme i zveřejnit některé z příkladů, které se objevily v tom dotazníku, udělali jsme to, přestože je jasné, že v tom mediálním prostoru je to velmi pak obtížné vysvětlovat ty konkrétní situace, jestli mi rozumíte. Ono totiž je důležité, aby se změnilo celé to prostředí vysokých škol. Já myslím, že celá ta kauza podle mě taky ukázala jako na to, že ona se netýká jenom právnické fakulty. Ukázala tady to, že je to problém toho českého akademického prostředí obecněji. Objevily se pak i další kauzy, i třeba ostatní právnické fakulty a jejich studenti si začali dělat ty průzkumy. Na tu, kterou jste šéfoval. Rozumíte? Já tomu rozumím a já znovu říkám, že jsme se zaměřili na řešení systémové, na posílení právě těch prvků kontroly, na možnost upozornit na ty záležitosti. A taky jsme jasně deklarovali, že pokud k něčemu takovému dojde, tak se to bude řešit i personálně. A od té doby se nic neřešilo personálně? Já nechci říct, jestli se něco řešilo nebo neřešilo, protože já nejsem teď děkanem od vlastně konce ledna tohodle toho roku, ale nové vedení fakulty ty věci vlastně převzal a začalo je také řešit. A musím říct, že právě třeba i to, že má teď právnická fakulta svoji ombudsmanku, přispívá právě k tomu, aby při takovýchto příležitostech, pokud dojde k nějaké takové otázce, se nejdříve řešila právě mezi třeba právě tou studentkou, studentem a tím konkrétním učitelem, aby o tom vůbec to vedení fakulty vědělo. Ne, já se musím přiznat, že mě fascinovalo, že jste řekl, že se všichni shodneme na tom, že při zkoušce je třeba věnovat se zkoušení, nikoli vyřizování telefonátů, SMS či v místnosti kouřit. To máte takové přednášející, že tyhle elementární pravidla jim musíte jako přesvědčovat tak o nich. Došlo k některým záležitostem, které vyplývají z toho, co jste teď řekla znovu, ale týká se to opravdu velmi omezeného počtu případů, ale měli jsme za to, že máme říct, že je důležité dodržovat pravidla. Zejména na právnické fakultě nebo v tom akademickém prostředí obecně prostě jde o to vybudovat znovu nebo tady pro nás obnovit stav té důvěry a říct, jaké jsou ty základní pravidla, ale která elementární. Ale podle toho všeho, co padlo a co jste řekl v návaznosti na to vaše šetření, to vypadá, že ten, kdo by
víc potřeboval napravit, jsou někteří učitelé spíš než studenti. Já myslím, že je to tak, že někteří učitelé ano, ale musím říct, že je to i ona je to oboustranná záležitost. Já myslím, že jsme při té příležitosti také vlastně identifikovali ze strany i učitelů právě některé problémy, tak jak se zase jako studenti chovají vůči svým učitelům. To není jenom jednostranná záležitost, ale ten učitel má samozřejmě jiné postavení, protože on má právě například tu moc dát tu známku v tom té konkrétní situaci. A já k tomu bych ještě řekl, že mě to vedlo osobně k tomu, že jsem začal ještě více podporovat zejména písemné formy zkoušení, protože tam odpadají tyto situace, na které si potom ty studenti oprávněně mohou stěžovat. Ale já jsem četla to vaše vyjádření o tom, že doporučujete úplně odejít od ústních zkoušek ve prospěch těch psaných, písemných, a říkala jsem si, na právnické fakultě, kde schopnost vyjadřovat se by měla patřit k těm zásadně pravidelně prověřovaným schopnostem u právníků, to dá rozum, že? Tak vy chcete zrušit ústní zkoušky? Já myslím, že to je zase jako trochu složitější, protože ty ústní projevy těch studentů je možno samozřejmě zlepšovat nebo se jim zabývat jinými způsoby, než jenom u té ústní zkoušky. Já myslím, že ta ústní zkouška totiž tak, jak tradičně vypadá, a to je prostě taky trochu jako problém toho, že ty ústní zkoušky jsou dlouhodobým problémem. To opravdu není jako věc jenom poslední doby. To je právě otázka, jestli učit třeba i právníky se vyjadřovat jenom formou toho, že mají ústní zkoušku. Já myslím, že máme celou řadu jiných možností v té výuce, jak se zaměřit na ten ústní projev, a nemusí to být ta otázka toho zkoušení. Takže to myslím, že je přesně teď, o čem ta diskuze může být. Ale mohu se zeptat, vy jste studoval taky na Oxfordu, je to tak? No, je to tak. A já se ptám, na Oxfordu jsou nebo nejsou ústní zkoušky? Ty důležité jsou tam právě písemně, ale samozřejmě, že to je vůbec i otázka pojetí toho studia. Já myslím, že to je zase na trochu další debatu. Ne, mě zajímá jenom, jestli ústně zkouší na Oxfordu. Tak, já si myslím, že ty důležité zkoušky se právě konaly písemně, a ty opravdu nejdůležitější navíc měly stanoveny taková pravidla, která zavést v tom českém akademickém prostředí by bylo velkou revolucí. Například dopředu stanovit, jaké procento těch studentů vlastně prospěje výborně, s nějakým odhadem toho, jaké je rozložení těch výsledků obecně v tom ročníku, a také nutnost toho profesora vždy odůvodnit, proč dává tu známku konkrétně na tom případě. To já si myslím, že jsou věci, které v tom komplexu, že tady není to jenom nějaká tady jako písemná forma, ale je to třeba i otázka dělat ty zkoušky formou open book, tedy přinést nějaké materiály a ptát se na nějaké problémy, řešit při té zkoušce nějaký problém. To si myslím, že v tom způsobu zkoušení, který jsem měl možnost zažít, mě asi ovlivnilo nejvíce. Jasně, ale budete tenhle pohled na věc, to znamená umenšování ústních zkoušek, budete ho prosazovat jako prorektor taky? Já si myslím, že jsem samozřejmě měl asi největší možnost to ovlivnit, když jsem byl děkanem fakulty. Já jsem svůj názor opakovaně řekl, myslím si, že ho budu v rámci diskuzí na právnické fakultě, které neskončily, které právě se teď třeba vedou o podobě státních zkoušek a které se budou otvírat i ve formě třeba novelizace příslušných studijních předpisů, tak tam já svůj názor samozřejmě řeknu, takže neskončil jsem tím, že koncem ledna už nejsem děkan, tak už mě to nezajímá, ale samozřejmě ta pozice je trochu jiná. Co se týká celé univerzity, tak tam samozřejmě ten největší problém je, že je to 17 fakult, jsou to obrovské rozdíly mezi jednotlivými obory, ale myslím si, že třeba právě ta diskuze o ombudsmanovi, kterou jsme měli v tom malém na právnické fakultě, ovlivnila i teď diskuze o ombudsmanovi.
pro univerzitu. A tady jsem rád, že a k tomu jsem mohl přispět v těch diskuzích o formulaci toho jeho postavení pro celou univerzitu. Takže myslím si, že to mohu ovlivnit i v této pozici. Říká prorektor Univerzity Karlovy profesor Jan Kuklík. Vy jste už v souvislosti s pandemií prohlásil, nebo takhle měl velké obavy o budoucnost českého vysokého školství. Ale když do téhle obavy ještě přibyly ty ceny rapidně vzrostlé energií a všeho takového, tak ovlivní tohle, protože váš rozpočet je finální, jestli jsem to dobře pochopila jako univerzity, tak prostě jak se s tím popere Univerzita Karlova? Budete všude přednášet a budete mít všude teplo? Já myslím, že my samozřejmě budeme muset tu situaci, mimořádné okolnosti se musí řešit mimořádnými prostředky, takže já samozřejmě tady mohu deklarovat, že samozřejmě i univerzita si poradí s tou situací, ale myslím si, že pro ty mimořádné poměry by tady bylo možná na místě, aby se i vláda zamyslela, jakým způsobem do budoucna bude podporovat i české vysoké školství. Ono samozřejmě docházelo k nárůstu v těch uplynulých letech. Já musím říct, že tady byla celkem opravdu masivní podpora i investičních akcí, ale právě ta zmíněná situace a také válka na Ukrajině a inflace, to všechno do značné míry znehodnotilo i některé pozitivní efekty, které jsme mohli sledovat v těch uplynulých letech. A teď tady máme situaci, kdy se vlastně ty vysoké školy mají do určité míry poradit sami. A pro mě je asi nejvýznamnější, jsou takové dva problémy. První jsou ty investice a růst nákladů a potom také platy, zejména začínajících učitelů. Profesor Jan Kuklík byl mým dnešním hostem. Děkuju za to. Děkuji za pozvání. A hezký den přeje Barbora Techecí.